A hrajeme mi tady tenhle ten set a chceme moc poděkovat Svetla Raket, že nám umožnili tu desku tam vydat. Vypadá takhle a my jsme se rozhodli, že ji nechceme ničem polejovat ani dělat žádný teatrálnosti a jenom ji tak symbolicky chceme poslat někomu tady v publiku. Moc krát děkujeme všem. Ok, jdeme do deska.